I come back to the places where we found us. Ah, we're somewhere in a place between love and lust. Ah, and I could go anywhere, anywhere is home. Yeah, I could go anywhere, never feel alone. Ah. Vítejte v Ústeckým kulturáku, protože dneska je tady poslední ples sezony a sice egyptský ples doktora Václava Šmejkala. Děcka, bude to dneska jízda! Ty užíváš svůj ples? Nejvíc, nejlepší ples tady toho roku! Je úplně nejlepší, úžasný a díky plesu na klíč je úžasný. Reklama jak blázen, co? Jakýho jsi měl posledního panáka? Jägra! Jägra! Becherovku! Taky Becherovku! Děká! Hele, a myslíš, že odmaturuješ? Tak to je snad jasný, ne? Šerpu mám, skleničku mám. Teď už je to jasný, to je zaplacený, to je pohoda, ty vole! Pohoda!